Poslyšte, vydržím ledacos. Já tu líbivou klasiku mám taky občas rád, já jsem muzikant. Ale tady to šle celý den. Teď to přes tu zeď nemůžete ani slyšet. Teprve dneska to bylo naposled. Teprve dneska. Jasný? Už ho nechci podvádět. A pokud si vzpomínám, ty růženku taky ne. Tvůj manžel nikde nepracuje a možná začíná pít. Proč mi to říkáš? Abys to samou péčí o mě nepřehlédla. Já, který jsem vystudoval na červený diplom, se za mě se bude stydět hokynářka. Všichni tvoji kamarádi dali od tebe už ruce pryč. Mně stačí zvednout telefon a jsou tu všichni zpátky. Jenomže mě je takhle dobře. Nejhorší je, že už ani nenakupuje. Když to takhle půjde dál, tak to tady všechno prodáme a budeme bydlet v holobytu. To snad ne. Už ten název, Šípková růženka, to je jako bordel. Výsledek snad stojí za to. Určitě vznikl důstojný stánek dnes již známé firmy Šípková růženka, je to tak? No, jsme teprve na začátku a já bych nechtěla, aby to znělo nějak hloupě, ale mým cílem je okres plný květin a vůně. A pak? Pak může honit celý kraj, celá republika. To jsou nádherné cíle. A jak dlouho bude instalována výstava květin, která tak vkusně otevřela váš salon a reprezentační prodejnu? Já bych byla ráda, kdyby ta výstava neskončila nikdy. Abych vlastně mohla říct, že každá květina z mé firmy vypadá jako na výstavu. Dodejme jen, že firma Šípková růženka dodává květiny do hotelů, restaurací, všude tam, kde je příjemně a hezky. Máte jistě důvod ke spokojenosti? Tak spokojená jsem, ale opravdu spokojená budu, až každá žena bude mít na stole denně čerstvou květinu. A muži? No, tím je budou kupovat. Děkuji za rozhovor. Mirka Součková, RTV. Dobrý den, Ruženko. Já jsem vás teď viděla v televizi. Vám to tam tak slušelo. A ten salon, opravdu krásný. Já jsem vám vlastně přišla říct, my jsme tuhle pana doktora sbírali pod schodama, on byl úplně, ale, no víte, já vím. Mně to je líto, on je moc hodný. Víte, co pro naši rodinu udělal? Vím, děkuju moc, jste moc hodný. Kdybyste někdy chtěla na kafu. Naschledanou, děkuju. Naschledanou. Whoa!
tvoje macecha nás fakt uštve. A přitom to děláme skoro zadarmo. Právě. A já potřebuju peníze jako sůl. Asi s tím budu muset něco udělat. Tak ještě něco napadne, tak řekni. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Liška. Šipková. Rád bych s váma prohodil pár slov. Třeba zítra? Ne, no zítra jsem bohužel celý den pryč. Škoda. Tak někdy jindy. Mám pro vás návrh. Slušný návrh, pochopitelně. No jak jinak? No tak co? No tak prosím. Slečno, prosím. Promiňte, proč nemáte na stolech květiny? Máme. Ne, já myslím, živé. Jo, to se zeptejte šéfa. Děkuju. Tady se už nesnažte. Od příštího týdne sem dodávám já. No tak to je sem ještě týden, můžu dodávat já. Budu levnější. No jak myslíte? Vás nezajímá můj návrh? Myslím, že ho znám. Neznat? Ale jo. Ale ne. Já nemám jenom květinářství, moje aktivity jsou pochopitelně různé. Kdybyste se například chtěla se mnou soudit, mohl bych vás zastupovat. Myslím, že jste se přišel dohodnout a rozdělit si trhy. No, tak bych to neřekl. Já na to nepřistoupím. Mě totiž podnikání baví. To už každý poznal. Dejte se na mě pozor. Umím čarovat. Ne. Jo? U nás v rodině se to dědí. Aha, tak to ano. Taky jsem přečetla 3 knížky, ve kterých chudá dívka k úspěchu přišla. Ale v životě je to trošku jinak, že? To je pravda, vy jste starší, takže vy ty životní zkušenosti máte poměrně větší. No. Kdybyste dovolila, řekl bych vám svůj návrh. Já jsem za vámi přišel proto, abyste mi postavila dům. Dům. Já. Já jsem květinářka. No právě. Dům květin. V té Proluce na náměstí, to je můj pozemek. Ale musí to být reprezentativní. Prostě něco. Kdyby to nebyla legrace, pane doktore, tak by to znělo jako neslušný návrh. Co to je? Ale něco jsem hledala. Něco by se s ním mělo dělat. Ty si asi myslíš, že to je jenom moje vina, že? No tak trochu si slíbila, že si to vezmeš za domácí úkol. Poslouchej, a nechceš mě poradit, co mám teda dělat? Mám jít třeba do hospody a zakázat, aby mu nalejvali? Nebo si ho mám v kuchyni přivázat ke stolu, za nohu? Já mu tak akorát mám přinést kýbl z koupelny, víš? Ono je to jednodušší. Měla bys ho mít ráda, pak by se vyřešilo všechno. Ahoj.
Tak, co je nového? Celkem nic. To mi ani neříkej, pokud se nebude nic dít, tak to sem nemusíme ani chodit. Je teprve 8 ráno? Jak mi vysvětlíš, že na terasu a vůbec do celé restaurace nedodáváme květiny? Mají umělý. Tak to už není pravda. Hučela jsem do toho majitele nejmíň hodinu, ale je pořád přesvědčený, že úroveň restaurace se pozná podle kuchyně a ne podle kytiček. Chyba. Od pondělka tam dodává květiny Liška. Asi hučel o 5 minut díl. No nevadí. Dobrý den, tady je firma Šípková Rušenka. Můžu mluvit s panem Kavkou? A můžete mi dát jeho mobil? Nevadí, zavolám odpoledne. Vzala si toho moc? Když tomu ještě přidáš Šípka? Ona snad vůbec nemá chlapa. Začíná s náma jednat jako s děvečkama. A buď ráda, že nás sem vzala. Přece, ty bys byla horší šéfová. Změnila se. Promiň. Holky, víte, co se včera večer stalo? Liška mě pozval na terasu. Ne. Jo. A představte si, že po mně chtěl, abych mu postavila dům květin. Cože? No jo. Počkej, a proč bys to dělala? Co pak ty to umíš? No tak postavila jsem kůlnu s panem Bínou, párkrát jsem mu přidávala. Nesmějte se. Náhodou plány na celý salon jsem si taky dělala sama. No dobře, ale celý barák. Něco mě na tom začíná přitahovat. A... Nechtěla by si se s náma někdy večer projet na kole? No, chtěla, ale nemám čas. Já večer udělám nejvíc práce. Neříkala jsem to? Pan Kavka, tady je firma Šípková Růženka. Prý máte zájem o pravidelnou dodávku řezaných květin. Ne? Aha. Koho? Zahradního architekta? No, mám. 2. Zítra v 8 hodin na zámečku. Dobře, bude tam, těšilo mě. Naschledanou. Holky, poplach! Rychle sežeňte alespoň jednoho zahradního architekta. Na co? Na zámečku potřebujou vybudovat nový park. A ty si právě založila ateliér? Jo, dávno, před 3 vteřinami. Hele, má tam být zítra v 8. No nekoukej, pro zavedený ateliér je to normálka. Ahoj, viděl jsem, že máš otevřené okno, tak jsem... To je fajn, pojď dál. Ani nezajdeš. Včera jsem málem zašla. Učení, práce. Hezký. Akorát trochu smutný. Nechceš něčeho napít? Jo. Čaj, sifon. Čaj. Jestli můžeš s rumem. Se to mě trochu škrábe v krku, víš. Jsem se někde nachladil. A nebo nevaž se s vodou, stačí rum. Ten člověk teďka nachladne.
tě ofoukne, ani nevíš jak, to je raz, dva, tak na tvoje zdraví. Dobrý. Dobrý, moc dobrý. Proč kreslíš takovýhle ksichty? Kouká jako vrah. No, dobrý to byl, moc dobrý. Pořád to škrábe. Nic, já to večer vykloktám. No, co čekat do večera, viď, tak no. No, tak já půjdu, abych tě nezdržoval. Co jsem to chtěl ještě? Něco jsem ti chtěl říct. Teď si nemůžu. Nic. Já když si vzpomenu, tak ti večer zavolám. Tak ahoj, ahoj. Tati? Ano. No. Ne, Baruško, ne. Peníze já nepotřebuji. Já mám. Možná, že bych se po cestě zastavil pro chleba. Já jsem si zapomněl peněženku. Tak vrátím. Ahoj. Ahoj. Pane řediteli. Ahoj, já jsem tě... neviděl jsem vás. Já jdu na oběd. Sem? Ano, mají tu výborný guláš. Já mám tady jednání. Byl jmenován nový ředitel. Magistr Karel Hustý, 35 let. Tak aspoň přijet někdy na ryby, ne, Miladu? Popovídáme se. Já spěchám. A kromě toho, ryby už jsme přece vyřešili, nebo ne? Aha, a jaký je ten novej? Kam chodíte? Řeknu manželovi, jestli by vám nesehnal nějakou práci. Co kdybych řekl manželovi něco já? To by bylo veselo. Horká polívka ještě nikdy nikomu nevyšel. Že vy máte pořád navařenou horkou polívku. Neřádí náhodou slepičí mor? Pojďte dál, mám co vracet, pojďte. Představte si, že jmenovali nového ředitele. Je to banda gaunerů, ale na mě si nepřijdou. Kde pak, to já vím. Ani nebudou vědět, odkud to přiletělo. A jednou to tu bude. Nelíbíte se mi, pane doktor. Taťko. Vy si myslíte, že já, když se podívám do zrcadla, tak já sám? Dávno jste si měl najít místo a ne chodit po nocích. Ještě abyste chodil za harmonikou. A je to celý. Já mám svoji taktiku. Vy jim to jednou všem ukážete. Za mě vyšel takovejhle sedět. A nebo bych vzal řemen a žádný takový. Co pak se vůbec nestydíte? Skvělá polévka, opravdu vynikající. To, víte, na slepičí polívce musí plavat voka, to říkala maminka, já se toho držím. Vem si ty kapky, prosím tě. Žádný kapky. Je to lump! Pan doktor! Je to s ním čím tím horší. Nevšimejte si ho, prosím vás. Víte, až mě zase udělají ředitelem,
tak já budu všude chodit a budu říkat, tohleto to je skvělá paní Loudilová. Jediný člověk, který mi věřil, když mi nikdo nevěřil. Vy určitě dokážete všechno na světě. Ano, já si to myslím také. Ale je pěkné, když to člověk slyší od někoho jiného. Ne, pozor, pozor. Ne, to je silná polévka, velmi silná polévka. Vy byste měli na chvíli ke krumpáči. Nech toho. Děkuji za skvělou polévku. Není záč. Já vám ji ráda udělám znova. Že ruším. Nevadí. Hele, já prostě víc neseženu. V okolí je jenom jeden zahradní architekt. Tady je tak krásně. Spíš bylo. Když jsme tady zahodili kola a pili laciný bylinný víno. No jo, já jsem čarovala s deštěm a Šípek mi to kolo ukradl. Taťko! Taťko! Ano? Přines nám prosím tě něco k pití. Čau. Je tady paní podnikatelka. Ahoj. Dík. Jo? Dědo! Hele, Míšo, Věruško, jděte si hrát jinam, nechte nám. Čau! Nebyly, nebyly. Růže voněly. Teď už jsou růže jenom na prodej. Nemám se koho zeptat, tak jsem přišla za tebou. Pořád mi leží v hlavě ta nabídka od Lišky. Panenko skákala, ten Liška je genius. No nekoukej tak. Potřeboval tě zastavit, udělal ti návrh, věděl, že tě to rozhodí. Přesně to potřebuje. A založím stavební firmu. Co? Jo. Jako cihly a tá? No. Normálně beton, štuk, zednice. Já se s tebe skácím. Tak ty jsi jednička mezi kytkama. A zahodíš to jenom proto, abys byla nula mezi zedníkama. To si Liška zamne tlapky a stavební firmy se začnou třást. Čau. Děkujem. Tak. Hele, Pavle, jak dlouho by si se smál, kdyby chtěla Růža založit stavební firmu? A? Po posledních zkušenostech ani dvě vteřiny. Vidíš? No počkej. Počkej, ty seš s ní? No, tak květinářství jsme se taky smáli. No ale tohle to je šíleně odborná práce. No jenom, že tohle to je čarodějka. Ona na koštěti a v autobuse. My kolegové držíme při sobě. Čau. Máš to u mě. Dík. Není on nějaký divnej? Ne, je rozumnej. Já tě nechápu. Proč si chceš nabít hubu, když nemusíš? Možná proto, že nemám děti. A chci, aby po mně něco zbylo. Kytky druhý den zvadnou. Mám jenom dvě podmínky. Parkoviště vzadu a tři patra, aby to zapadlo mezi domy. Já mám pořád jednu otázku. Proč to chcete ode mě? Já jsem nikdy nic nepostavila a dokonce bych musela založit stavební firmu. Protože to vymyslíte a postavíte nejlíp. Ale já nejsem architekt. To, jak jste spojila ty dva obchody, to mě nadchlo. No, jestli vás spíš nenadchla představa, jak se odsouvá mezi stavebníky. A vy se zbavujete konkurence. Jste právník, ne? Ty se vyznáš v kličkách. Rozhodnutí je přece na vás. Parkoviště musí být vepředu. To porušíme zástavbu. Prosím vás, tahle díra ji porušuje už 30 let.
No ne, buď projektujete město nebo firmu, to se musíte rozhodnout. Obojí. To snad radši nestavte. Nezastaví vám tady jediný auto. Protože jenom ty místní budou vědět, že se nějakou myší dírou dostanou dozadu na parkoviště. Co dopravní značení, reklama? Nejlepší reklama je prostě parkoviště. Tak vidíte, že jsem si vybral nejlepšího architekta. Ahoj. Ahoj. Co je, nemám moc času? Jednu větu. Pořád mě miluješ? Pořád. Najdi si nějakou, co má čas. Scháním pro nás sponzora. Jo, sponzora. Aha, tak pojď. Co to je pro nás? Výtvarníci, víš, budeme mít soubornou výstavu. Odbor kultury na to sice dá nějaký peníze, ale bude to málo. Prostory na střelnici jsou drahý a na strom to pověsit nemůžeme. Jak moc to spěchá? Spěchá. A co mezi kytky? Dokázali byste tu výstavu instalovat tady v salonu? No, určitě jo. Naopak by to bylo velice originální. No tak platí. To byla pusa. Ale něco takovýho. A peníze neschánějí, protože u mě to budete mít zadarmo. Pokud ovšem seženeš slušnou reklamu. No, přijede místní rozhlas, televize, noviny. No, výborně. To klapne. No jo, ahoj. Ahoj. Teda vy máte nápady, paní Růženko. To není možný. Víte co, radši pokropte ty květiny. Za 20 sekund. Ne, za 10. Dobře. Tak, jedem. A teď. Raz. Dva, tři, čtyři, pět. Co? Hele, rekord. Moment. Kdy vyhlásilo slovenskou válku sovětským svazem? Ale jste dohoval. Počkej. Zadarmo ani kůře nechlastá. Kdy se narodil Stalin? Jo? 1879. Fakt jo? Já nevím. No tak dobře, jak se můžeš napít? Ne, počkej, moment. A teď? Internacionál, budovatelskou. Tak, ručičky, šup. Zvlášť. Eduarde! Ahoj. No vítám tě tady, pojď dál. Co ty děláš? Tohle je moje přechodné bydliště. Tady teď trávím většinu svého volného času. No a neměl bys to raději vyměnit? Zdá se mi, že na bydlení vás je tady až moc. Neměl bych to vyměnit, protože se mi tady líbí. Tohle je nejkrásnější bydlení na světě, víš? Nikdo tě tu neotravuje a všechno ti řeknou na rovinu. S dovolením, pánové, buďte tak laskaví. Dobrý den. Dvě piva, prosím. Zaplatíte moho? Ale jo. Lůžko na pivo ještě mám. Tak. No. Tak co potřebuješ? Já nic, já jsem šel na pivo. Fajn. Jak se máš? Jo, jde to. No, já si taky nestěžuji. Ale když jsem tě už potkal, nemohl bys mi pomoct? Na půl roku nebo na rok zemědělská škola potřebuje někoho na ekonomiku. Ty jsi odborník, co myslíš? Nepřipadá v úvahu. Děkuji. Já totiž očekávám, že pro mě každým dnem pošlou z banky. No, to je škoda, hodně by mě to pomohlo. To je škoda. Posaď se. Pánové, to je můj kamarád. Eda, co dělá květinový salon? No tak, takhle bych ti to řekl. Amatérské aktivity mé ženy mě v podstatě nezajímají. Ale kdyby se přišla poradit, já bych věděl, co jak zlepšit. Vede si skvěle. No.
To, že si nechává koukat do výstřihu a pár blbečků jí to žere, to ti připadá skvělý. To na tom místo nikoho nemáš? Ale jo, dva odborníky bych na to měl, ale to víš, já bych jim chtěl hodit něco extra, ne nějaké absolventky ze školy. Tak mi zaplať ještě jedno pivo a můžeme o tom mluvit. Takovou jsem zaručeně ještě nejedl. Spí? No jo, nebylo mu dobře. Tak. Dobrou chuť. Představte si, že už začali škemrat. A já to věděla. Zase budete dělat ředitele. Po kolenou přivezli. Hmm. Zatím jenom z pracáku. Ale přišli za mnou až do... Jak vystupuju. No jo. Pro kamarády. Vy tyhle věci umíte. No, z dlouhé chvíle. Umím. Umím. Smějou se. Kde pak? Lidi vás mají rádi. A co říkali? Co chtěli? Internacionálu. Ne, já myslím ty z pracáku. Ano. Představte si... Představte si, že já jsem nejspíš jediný člověk, který na celém okrese, možná v celém kraji, rozumí ekonomice. A vy rozumíte všemu, úplně všemu. No zrovna tuhle, jak jste mi vyplnil toho panovníka do křížovky a rovnou propiskou. Ať to dneska někdo dokáže. Madam, já když luštím křížovku, tak já vůbec nepotřebuju gumu. A co ten pracák? Co? No. Ano, chtějí, abych se stal středoškolským profesorem. Jo. Chtějí, abych vyučoval na střední zemědělské škole ekonomiku. A co vy na to? Víte, co jsem jim řekl? Ne. Já jsem jim řekl, musíte počkat. Já se nejdřív potřebuju zeptat madam Loudílové. Vy ze mě děláte legraci. Nedělám, nejde, celou noc nespali. Jsou napnutý jako kšandy. Tak já čekám, co radíte. No, tak profesor je dobrý místo. Ano, já jsem věděl, že vy jste zlatá, rozumná ženská. Kvůli vám já ty parkanty budu klidně učit. Kvůli mně, jo? Jo, budu. Jsi doma? Já jsem asi usnula. Nevěřil jsem, že Šípková Růženka taky někdy spí. Nechceš si promluvit, když už jsme se tak sešli? Jen tak, na sucho? Takhle už to opravdu dál nejde. Ty seš celý den někde, nevím kde, a skoro každý večer přijdeš takhle ožralej. Co s tím budeme dělat? Mám se ti hlásit? Děláš ostudu sobě, mně, Báře a úplně zbytečně. Řekni mi, kde na to bereš peníze. Celý den jsem v hospodě, můžeš se přijít podívat. A piju za svý. Za svý. Když bude nejhůř, tak můžu prodat auto. Stejně ona nic nepotřebuje. Není tu něco k pití. Já bych potřeboval vyprošťováka. Ty jsi dopad. A kdo za to může, na to se neptáš. To je ti úplně jedno. Hej, nejjednodušší ukázat prstem, pije.
Zavinil jsi to sám. Nezavinil. Vyhodili mě neprávem a almužnu neberu. Prosím tě, mlč. Podle některých můžeš být vůbec rád, že tě nežalovali. To bych rád viděl, kdo by mi tohle to řekl do očí. Víš, co mě to nezajímá? Já chci jenom vědět, jak dlouho ještě hodláš takhle žít. Jak? Chodit po hospodách a užírat se křivdou. Pořád. Protože křivda to je. Jak se s tebou mám hádat, když tady něco pít? Nechceš nastoupit ke mně? Pití máš dobrý, ale řeči strašný. Já jsem vystudoval ekonomiku a práva. To je pro tvoje zelinářství nedostatečná kvalifikace. Zakládám novou firmu stavební. Na Titanic se nenaloďuji. Tak co? Ruženko, já mám rád firmy trvalé a zavedené. Ne prchavé, které řídí, když mi dovolíš ten výraz, prodavačka, bývalá prodavačka očtených knížek. Mě neurazíš, já ti chci prostě pomoct. No a tak dost legrace. Za chvilku ti nesvěřej ani veřejný záchodky. Za to se mi omluvíš a brzo. Nemám za co. Ty si myslíš, že když si otevřeš krámek s kytičkama... To je salon. A mám i jiný plány. Všechno jsem udělala zatímco ty jsi chodil po hospodách. A teď ještě, že jsem prostě úspěšná. Co jsi? Cože jsi? No promiň, že to říkám, ale je to tak. Tebe prostě štve, že je někdo taky schopný. Prosím tě, nastup ke mně, povedeš stavební sekci. To půjdu radši dělat k popelářům. Tam tě asi nevezmu. To je totiž taky odpovědná práce. Milá Růženko, nastupuju jako profesor ekonomiky na střední zemědělskou školu. Jo, tak to nám ještě zbývalo. Aby si se začal vymýšlet a lhát. Je to pravda, zařízil to Hilš. Vážně? Jdeš se zeptat na prospěch? Ne, jdu sem učit. Učit? K nám nebo na zemědělku? Nebuď zvědavá. Tak ti držím palce. Budu upřímný. Pamatuju se, že jste dělal ředitele banky a byl jste tak dokonale suverénní, že jste každého štval. Ale já... Moment. Mě jste štval taky. Ale já bych vás byl v té době zaměstnal. Dneska, když nevydržíte 10 minut bez rumu, vás sice zaměstnám taky, ale upřímně řečeno nevím proč. Nejspíš proto, že se za vás tak dlouho přimlouval inženýr Hirsch. A taky proto, že stárnu. Protože kdybych byl mladší, tak bych se s vámi vůbec nebavil. To všechno říkám jenom proto, aby mezi námi bylo hned od samého začátku jasno. Já vám děkuji za vaši upřímnost a slibuji vám, že... Ne, nic mi neslibujte, jednejte, to bude lepší. Slibuji vám, že k vám budu taky upřímný. Já si vás taky pamatuju. Ze všech těch porad ředitelů, tak jak se tenkrát za socialismu dělali. Člověče, vy jste exot. Vždyť já vás můžu poslat domů. Jestli takhle mluvíte s každým, takže se nedivím, co si o toho slibujete. Nic. Já se ve svém oboru vyznám, tak se nepotřebuji před nikým hrbit. Víte, že já vás zaměstnám. Takhle mě ještě nikdo nešokoval. Něco je na tom sympatického. A taky to trochu dělám kvůli vaší paní. Je to velice schopná žena. Tak, na zdraví. Jestli vám kariéra hokynářky připadá jako zvláštní schopnost, pak jistě. No jistě. Na vlastní ženy se nedíváme, jako, jak bych to řekl. No rozumíme si, že? Rozumíme. Tak si dejte dohromady papíry a v pondělí nástup. A s tou upřímností to nepřehánějte. Nejlepší je to takhle mezi čtyřma očima. Tak naschledanou. Naschledanou.
Jo, ještě jednu upřímnost, pane doktore. A to myslím opravdu vážně. Kdybyste se snažil nás tady učit pít, kohokoliv, tak si pamatujte, že to uděláte jenom jednou. A potom letíte. Tak, já hořím. Tak, já se bojím. Měla jsem ještě počkat a udělat jich víc. Vy přece nemůžete nic zkazit. Na vaše nebezpečí. To není možné. Blbý. Co? Pardon. Připište mi to. Růženko, ty nejsou krásný, ty jsou prostě geniální. Vy už nepijte. Každý z nich je hezčí než moje nejhezčí představa. Vy byste měla stavit domy, co domy. Celý ulice, co ulice. Celý města. Chlebičky. To nic. To bylo včera. Co bylo včera? Vzali mě do té školy, tak myslel, že si to spolu. Bože můj. Promiň mi to. To je jedno. Já jsem včera... Já ti slibuju, že dneska přijdu dřív a oslavíme to spolu, jo? Tak jo. Ty se stejně někde zapomeneš. Já ne, ale aby ty ses nikde nezapomněl. Nerad vás zdržuju, ale jak jsem nemohl na ten včerejší večer zapomenout. Tady. Ale... Nebojte se, jsou z vašeho obchodu, pochopitelně. Na to mě uklidnilo, děkuju. Dokonalý systém. My se snažíme. No, to je asi všechno, co jsem chtěl. Jo, jenom ještě taková maličkost. Když jsem se včera vrátil domů, tak jsem zjistil, že nemiluju jenom ty vaše návrhy, ale taky vás. To jenom, aby se to věděla, pochopitelně. Tak nashledanou.
Už máte nastartováno. Jo, ten motor jde strašně těším. Takže nakonec dovolte, abych výtvarníkům, kterým se dostalo takového poetického stánku, popřál hodně dalších tvůrčích nápadů a takových krásných výstav. Tímto považuji výstavu za zahájenou. Dovolte, abych vás pozvala na malé občerstvení. Paní Ruženko, kam vy na ty nápady chodíte, to mě řekněte. Ne, dneska opravdu nelitu, že se vám to předali to v nejlepší rukou. Jsem ráda, že to říkáte zrovna vy. Ale no tak co, já jsem hlavně přes tu muziku. Ale to je dobrý, když člověk takhle hned od začátku jede naplno. To ne jako já, no. Stačilo málo a mohl jsem rád ulachat. Co? Co? Nic. Promiňte. Vám se tam nelíbí? Chci s váma být sám. Musela zbláznit. Známe se pár dní. Jak je to možný? Tak když je nějaký důvod, tak to zkusí skoro každá. Řekne si jenom jednou, pak to zkusí po druhý a stane se z ní úplně normální ženská. Kdyby to tak nebylo, tak by to bylo nenormální. Já jsem v životě moc štěstí neměla. Aha. Takže tomuhle říkáš neštěstí? Ne. Bylo krásný. Ale mám strach. Měla jsem jednu tetu. To byla čarodějnice. A ta mi nepřála nic dobrýho. No tak mě moje teta čarodějnice dokonce prorokovala, že se v 17 píchnu o trn a usnu. A jak to bylo dál? Normální. Přišel princ, políbil mě a jsem tady. Byla svatba? Ne, oni tyhle ty svatby v parlamentu neprošly. Neboj se. Princu je pořád dost. Jsem hrozná mrcha. Mě žádný princ nezachrání. Já totiž podvádím svý. Stop. Manžel. Ježíši Kriste. Co je? Průšvih. Ale děsnej.